Ahoj, tady je Rajneesh, já vás vítám u věštírny, což je věštění a meditace a pohoda s kartami. A já si tady zatím rozhrnu karty z her o trůny, což je kartová vlastně hra, nejsou to přímo věštecké karty, ale mně se s nima zalíbilo pracovat, tak proč ne? Tak uvidíme, co mi tady vlastně přijde. Možná ještě než domíchám karty, vytáhnu jednu populatnější kartu pro vás všechny a jednu kartu s úkolem, aby jsme si to pak i nějak jako shrnuli. No, dobře, tady nám zůstala kartička, tahle tam mi chodí, tahle. Vidíte, jak se nám to tady pěkně... Karet je to přece jenom velké množství. Chodí mi tato. Tak. A poslední nám tady zbyla. Tak. Možná se ještě posunu, uvidíme. Tak. Jako taková kotva, tady je vlastně karta rodu Starků. Heslem tady je zima se blíží. A když se podíváme na kartu, tak říká, je teď králem a králové nejsou jako ostatní lidé. Když mu odmítneš sloužit, bude se divit, proč tomu tak je, říká Catelyn Stark. Je teď králem a králové nejsou jako ostatní lidé. Když mu odmítneš sloužit, bude se divit, proč tomu tak je. A je to taková signifikantní karta. A chodíme, že vlastně se bude pod jejím vlivem měnit vaše přátelství. Nějaké jedno konkrétní vaše přátelství, kde se změní... váš vztah oficiální cestou. Třeba tím, že kamarád bude povýšený a získá nějakou moc nad vámi, nebo naopak povýší vás, ku příkladu v práci, a vy budete mít jiné úhly pohledu na to, jak spravovat ten vztah. Takže toto se blíží. Jako první karta, tady je karta západozemí, růžová cesta, což mi říká, skoro to vypadá jako taková pohodová cesta, že to vlastně nebude žádná komplikace. Tak je můj předpoklad, takhle vstupuju do té záležitosti, to bude super, že ho povýšili, to bude super, že mám teď i větší odpovědnost. Chodí mi to vzít křížem. Železný lord, nájezdník. Vraní oko neuctívá nic a nikoho, kromě své vlastní pýchy. Eron mokrý vlas. Vztaženo ke kartě rodu Starků, vypadá to, že jeden z vás zkrátka bude uctívat pouze a jen sám sebe a svou píchu. Přičemž to není výtka, přijde mi, že se jenom mění dynamika toho vztahu a nebude to možné jinak. Že si tady budete malovat, že to možné je, že to přátelství vydrží, ale tam bude potřeba projít touhletou zkušeností. Chodí mi skočit sem. Sansa Stark. Tak a karta říká, proč bys měla jet na páchnoucím starém koni a být celá bolavá a upocená, když můžeš sedět na péřových polštářích a jíst zákusky s královnou? A to je ono, že vy se budete dívat na toho člověka nebo on na vás, záleží na tom, jakože jste si polepšili a že si vybíráte a že jste ztratili něco ze svých původních hodnot. Ale ta karta to říká zcela jasně. Proč by měl
v té pozici, kterou má, jet na páchnoucím starém koni a být celý bolavý a upocený, když jeho cesta může být trošičku snažší tím, že zvolí jiné prostředky. Takže vy jako kdybyste si měli dávat pozor v případě, že jste v tom nižším postavení, abyste toho člověka neodsuzovali, že volí pohodlnější způsoby, aby si uchoval třeba energii pro to, co se blíží, nebo co bude řešit v té své nové pozici. Tady mi chodí, že máte i zohlednit tuto kartu, což je karta Pentosu. Vidíte se, jaké nádherné to je město. A je to sídlo Illyria. A mně chodí, že to může mít i co se společného s novou kanceláří, s novým autem, s novým bydlením. Že to máte zohlednit. Že máte zkrátka zohlednit ten fakt, že je to potřeba. A teď se podíváme na vás. Co vy v tom? A nebo pokud je to obráceně, co ten druhý? Máme tady Seráchy Jamieho Lannistera s poselstvím: žádní lidé jako já na světě nejsou. Jsem jenom já. A chodí mi, že ta karta odkazuje k určité úzkoprsosti, vaší úzkoprsosti v té situaci nebo toho dotyčného. A týká se to čeho? Máme tady Theona Greyjoye. Theon Greyjoy. Jenom blázen by byl skromný, když svět je plný mužů, dychtivých udělat tu práci za něho. Jenom blázen by byl skromný, když svět je plný mužů, dychtivých udělat tu práci za něho. Ještě tady mi chodí to slovo plížení. Jenom blázen by byl skromný, když svět je plný mužů, dychtivých udělat tu práci za něho. Chodí mi, že bude dlouho potřeba neposuzovat toho kamaráda, nebo jakože se strapňuje sám před sebou. Jako neposuzovat to, že je tím bláznem. Neposuzovat to. Že vlastně tím budu škodit tomu přátelství, tím ho neuctím. Královnin zabiják. To mi chodí, že vlastně, jako kdybych já čekal na to, až se to stane. Jo, že nějaký můj vnitřní zabiják čeká na to, až ten druhej projde tou zkouškou, abych ho považoval za blázna, abych se mu v duchu vysmál. A není mě to hodno. Jo. A poslední, lechtač. Lechtač je přiměje řvát tak hlasitě, že se přitom pomočí. Či zvyk. Chodí mi, že vlastně i ten lechtač má nějakou páku. Ale mě chodí tady nepoužít. A proč? To se asi dozvíme teď. Podíváme se, jak poupraví čtyřka celý ten výklad. Z jakého důvodu se může stát, že sám sebe schodíš nebo snížíš? Tak to je karta, kterou jsem vytahl. A mě chodí, když sáhnu ke stejným prostředkům, ke stejným způsobům, což je to, čemu se mám vlastně vyhnout. No a to, o čem vy si máte v klidu tak jako přemýšlet a rozjímat, co si z tohohle výkladu vlastně pro sebe vzít, nám říká karta totemů a znaků. Jak důležité jsou pro tebe skupiny lidí, kteří se zabývají něčím, co je zcela specifické, třeba filatelie, modelářství, astronomie. Skoro to vypadá, že já jsem to hodil čistě na to povýšení, ale může to být tím, že můj přítel, můj kamarád je součástí nějaké skupiny filatelistů, modelářů, astronomů, astrologů, jiné skupiny, cvičitelů jógy, reiki učitelů a doplňte si jinou skupinu. Že tady je vidět, že vy nemáte přístup do té skupiny a je tam možná i nějaká část závisti, kterou si neuvědomujete a která v té věci hraje roli. A nebo je to ještě vlastně celé naopak, že se to týká toho člověka, který vám nějakým způsobem závidí. Takže se zkuste na to dívat z obou stran, nejenom z té jedné. Protáčejte ty významy těch karet ve svém životě
a v těch svých jednotlivých vztazích. Takhle vyjevily karty. No a já se budu těšit příště. Pa, pa.